Dámy a pánové, Marek Rejman za volantem a Fusek jako spolujezdec. Bude to největší masakr v dějinách. A pozor, soutěž pro vás. Jeden z vás tohle auto vyhraje do skoku. Je důležité, abyste natočili co nejlepší video a to potom uploadovali, umístili na facebookové stránce této akce. Bude vybraný nejlepší video a to nejlepší video bude oceněno tím, že někdo to auto vyhraje. Takže natáčíme. Ještě jednou, jste zvědaví na závěrečný skok v historii Gladiator Games. Tohle nikdy nikdo neviděl. Rampa je podle mě moc vysoká. Všimněte si, že rozdíl od kaskaderských výkonů. Nemají tam ani plastový sklo, mají tam skleněný sklo, nevyměněný. Viděl jsem Miloši v Madridu skákat rally jezdce od jedné značky Francouze, který takhle skákal přes ty jumpy, ale musíme vzít potaz to, že tohle jsou normální smrtelníci z masa a kostí a ženou se do takovéhle šílenosti. Když jsem dneska slyšel, že Fusek bude v autě, myslel jsem, že bude na volantu, ale že si se máma FMX zavolá. Tohle je crazy. Dámy a pánové, prosím klid a držte palce, ať se nic nestane. Tohle se nikdy neskoušelo. Jezdci jsou tady vedle mě bez motorek. Poslední skok v historii Gladiator Games. Marek Rejman za volantem, Zdeněk Fusek jako spolujezdec a sériový Fiat Punto na ložku. Tak to mami sorry platí pro moji mámu a zároveň i pro babičku. Já bych chtěl ještě jednu věc udělat. Je to crazy. To jste vykluci. Ani jsme ho nerozbili. Já bych chtěl Petra Kuchaře sem nahoru. Já bych chtěl říct, že Petr Kuchař, bez něj bychom tady dneska všichni nebyli a sluší se a já hrozně rád mu za všech 12 let strašně děkuju a vám za to, že jste byli nejlepší publikum na světě. Gladiator Games 2011, přátelé, Petr Kuchař něco vymyslel, berte to jako závěrečný for, řekni to nahlas, ale říkám, potřebujete for. Já jsem ji vůbec nerozuměl. Že máš říct, co jsi teďka říkal Markovi. Jo. Mára by tomu dát ještě jednou, by to nerozměli to auto. Je schopný ještě dalšího skoku. Díky. Já myslím, že je tím aplauzem k tomu do ruky. Ne, jak říkám, je to for. Představte si tu hrůzostrašnost, kdyby se to stalo, do smrti bychom si to vyčítali, takže jednou to určitě stačilo, já vám jenom řeknu, že ta stránka, kam můžete uploadovat videa a soutěžit takový nerozbitý auto, je facebook.com/gladiator.games, tedy nové facebook.com/fmx.gladiator
že jsme to doskočili, tak se nás to mohli sundat. Sériovka, FIA bude jednou z vás. Díky za všechno, myslím, že líp jsme skočit nemohli. Děkujeme Praho, děkujeme celá Česká republika. Gladiátor Games, ať žijou další noc. Díky Tomášku, díky všem rajdům, díky kapele, všem, co to připravovali, největší dík.